Po několika dnech strávených v Kuala Lumpur nás čeká další dobrodružství a další destinace. Tentokrát míříme na Bali, ostrov chrámů, rýžových teras a vodopádů. Tak jo, loučíme se z Kuala Lumpur a příští zastávka Bali. Nobody will love you, yeah, love you like I do. And nobody will treat you, yeah, treat you like I do. Už jsme přiletěli na Bali a teďka čekáme na Grab, aby nás odvezl na ubytování. Nobody will love you, yeah, love you like I do. And nobody will treat you, yeah, treat you like I do. Whenever you need me, I'm truly madly ready. So let me love you, yeah, love you. Zdravím, tak vítejte u nás na vile, Villa Victoria, tady je naše zahrádka. Omlouvám se za můj outfit, ale teď jsme přijeli z letiště, tak jsem se ještě nestihl převlíct. Tady mají soukromý záchod i obsluha, to jsem nevěděl, že to tady bývá, to by celkem překvapilo. Tak, tady vítejte v naší kuchynce obýváku, tady je obýváček nádherný. Úplně všechno z masivního krásného dřeva, to jsem úplně v šoku, líbí se mi to. Nejvíc hnedka mě asi zaujalo dřív než ta kuchyň, jo, protože nevařím jenom se zajímá, tak ten bazén s tou krásnou sochou tam. Pak tady ta palma podepřená, jak roste přes to je nádherný. No kuchyňka, co bych vám řekla, se jako je standard, že jo, jiný tam nemají míčku, tak jdeme dál. Tak, tady musíme proběhnout přes zahrádku, tady máme ten krásný bazén, večer se dá nasvítit, to uvidíte později. My jsme tady, tak vám to taky ještě ukážu. Tady jsem si všiml, že je takový menší posezení. Takže tady není třeba nějaké ohniště, ale já to chápu, protože zase tady je vedra až. Tady je taková džungle. Celkem je tady soukromí. Nevím, jak tady tahle druhá strana, ale tady bych řekl, že jo. Tak a tady jde vidět, že tady máme ložnici, nádherno, můžou se otevřít všechny dveře, ale já teďka klimatizuji, takže taky nádherná postel. Tady je stoleček na prácu, na bordílek. Tak, výborný, že tady je safe. Sice by mohl být asi schovaný za skříní, má málo místa bych teda řekl jako na úložný prostor. To bych uvítal víc. Tady se vleze tak, já nevím, jeden kufr, no a tady je koupelna. Čistá, relativně, jo, je čistá. No, a tady je taková zahrádka, musel jsem se podívat, jestli tam nebudou nějak moc pavučin, a není. Mohli by to tam trošku doladit, ale výborný. Dobré ráno z Ubudu, dneska začneme dnem na jednom z nejznámějších míst tady na Bali. A to je Monkey Forest. Ale nejdřív si samozřejmě zajdeme někam na snídani, takže uvidíme kam. Ale vy půjdete s námi, takže whatever. Jsme na snídani v podniku, který se jmenuje Watercross Cafe. Já jsem si dal lívance s mačou a vodou a Davča si dal avokádový toast. Tak jo, jsme na snídani a teď směr Monkey Forest. Ura, čeká nás velká túra. A hromada opic. Nobody will love you, yeah, love you like I do. Monkey Forest je vlastně chráněná džungle přímo ve místě, kde žijí stovky makaků. Whenever you need me, I'm truly madly ready. So let me love you, yeah, love you like I do. Žije tady víc jak 1000 opic a místní je považují za posvátné. Jinak nedoporučuje se semka si brát sebou nějaký jako šperky, náramky, brýle. Já mám zatím teda náramky, šperky, zatím nic ne. Hlavně třpitivý. Ale mě zatím nic nezebrali. Brýle jsme si teda schovali do tašky, takže asi tak. Jen pár minut chůze od Monkey Forestu je Ubud Palác. Menší fun fact, stále tady bydlí královská rodina. I'm truly madly ready. So let me love you, yeah, love you like I do. Zdravím, teďka jdeme z paláce v Ubudu, jdeme teďka směr Market, ne, vidíte to, Art Market, jdeme teďka takovou krásnou uličkou, která je vlastně plná
stánku, kde vám nabízí různé hezké věci, ale musíte ji smlouvat, je to dotěrný, ale je to hezky. Tak jsem zvědavý, jaký to bude, je tady děsný vedro. Já se tady každou chvíli někde chladím, koupil jsem takový ten větráček. Po celém objevování jsme si řekli, že si dáme pořádnou balijskou večeři, takže já jsem si dal tady tradiční jídlo a to je nasi goreng. Dal jsem si to s kuřetem, můžete si dát tofu s jakýmkoliv vlastně masem. Jinak tady ta restaurace se jmenuje Citrus Berry, kdybyste někdo semka chtěl jít a je to tady úplně super. Doporučuji. Tak jo lidi, jsme zpátky na vile. Ubud nás zatím extrémně baví a zítra nás čekají rýžová pole. Dobré ráno, dneska začínáme snídaní v podniku, který se jmenuje Huma Cafe. Je tady nádherný výhled na rýžové pole, doporučuji. Vůbec skoro asi nikdo o tom neví, protože jsme tady jenom my, takže to úplně super. Já jsem si dal avokádový toast, kokos a latte a Davča si dal vlastně úplně to stejný. Víš, on si dal to stejný, co já. Ale se nasnídáme, tak půjdeme se podívat na ikonickou věc, co je tady poblíž, a to jsou rýžové pole. Love you like I do, and nobody will treat you like I do. Whenever you need me, I'm truly madly ready. So let me love you, yeah, love you. Právě jsme na Tagalalang, jsou to jedny z nejznámějších rýžových polích tady na Bali. Mají tady vlastně houpačku, ziplining, jízdu na kole. Samozřejmě, my jsme to taky museli vyzkoušet, je to teda největší pas na turisty a zaplatili jsme za houpačku pro nás dva a ziplining 1200 korun našich a je to nějaký 1 milion jejich tady peněz, takže se tady fakt jako miliardáři, milionáři, všechno. Krásné fotečky třeba v takových hnízdečkách udělaný z ratanu nebo já nevím z čeho to je. Prostě, to můžete vyfotit, úplně jako bomba pro turistiku a pro fotky. Prostě pas na turisty. Jinak menší fun fact pro vás, tyhle terasy jsou součástí tradičního zavlažovacího systému zvaného Subak, který funguje na Bali už 1000 let. Naše další zastávka byl chrám, ale po cestě jsme udělali menší zastávku na degustaci místních káv a čajů. Dostali jsme celý degustační tác a ochutnali několik různých druhů. Od klasických balijských káv až po slavnou cibetkou kávu. Takže první taste test. Čaj, lemongrass, citronová tráva. To je kočka, tak dobrý. Že ten je dobrý, ale ten je výborný. Tak, čaj máme za sebou a teď jdem na kávy, baby. Avokádová káva. Hodně sladká, jako zajímavá je, ale asi bych ho normálně nepil. Připomíná mi to trošku takový to u nás 3 v 1, 2 v 1. No, 2 v 1. 2 v 1. Ženčen, to si dám já. Voní to fakt jak kořen, nebo jako, no, jako kořen. Připomíná mi to fakt vysušenou trávu. Seno! Bali coffee. Takže nějaká místní káva. Ježišmarja, je to socovitý, já úplně nesnáším socovitý, protože to neumím ani pít, vždycky to mám plnou hubu. Ani špatný. Překapávaná káva. No. Ale jako dal bych si úplně znova, že tohle by chutnalo babičce. To by se mi mohl vzít, protože ještě pro ně nemám žádný dárek z dovolené, takže this is the one, baby. Po ochutnávce káv jsme pokračovali k jednomu z nejznámějších chrámů na Bali, Tirta Empu. Tento chrám je známý svými posvátnými prameny, kam místní i poutníci přichází už po staletí postupit očistný rituál. Zastávka na ovoce. Stálo to, kolik to stálo? Ty máš také zrovna plnou. 120 korun za tohle úžasné ovoce. A teď jedno z míst, které nás asi překvapilo nejvíc, Gunung Kawi. Nobody will love you, yeah, love you like I do. And nobody will treat you, yeah, treat you like I do. Whenever you need me, I'm truly madly ready. Tohle místo musíte určitě navštívit, protože je fakt boží a hlavně, co se dím, je to úplně bez turistů. Vůbec nikdo, jsme tady jediní. Tak, my už jsme na ubytování, zítra budeme mít spíš válecí den a pozítří nás čekají vodopády, takže se máte ještě na co těšit. Vidíme se zítra. Dobré ráno lidi, dneska jsme měli v plánu válet celý den v krásném pool clubu, který se jmenuje Kretia. Bohužel zatím počasí nám úplně nepřeje, zatím úplně nesvítí slunko, tak jdeme do posilovny a doufáme, že se trošku rozjasní, ale vypadá to nadějně. Teďka trošku vysvětlo, tak uvidíme.
lidi, nakonec jsme se posilovně rozhodli, že kašleme na Crétiu a zůstaneme celý den tady na vile, protože by byla škoda. Využít tady téhle vily, když máme takový bazén nádherný tady. Takže aspoň jeden den celý strávíme tady, objednáme si přes Grab jídlo a budeme jenom odpočívat a večer půjdeme někam na večeřu. No, a ještě jsme tady včera poznali vlastně úplně náhodou jednu slečnu, tak možná půjde s náma na večeři. Z Česka, by the way. Už se nám nese jídlo. Já jsem si objednal smažené nudle s vajíčkem a kuřecím špízem a Davča si dal to stejný, jenom místo kuřecího masa má tofu, plus ještě tady mám dezert, nějaký smažený banán, na to jsem fakt zvědavej. A do ledničky jsme si ještě dali 2 freše, jeden je z dračího ovoce a jeden z melounu. A celé tady tohle to nás vyšlo 240 korun a bylo to i vlastně s dopravou jsem byl, že ty ceny jsou šílený tady. Tak nám tady začalo trošičku pršet, ale to většinou jsou krátkodobý deště, takže je to v pohodě. Dobré ráno, máme tady poslední den v Ubudu a začneme ho asi tím nejvíc Bali momentem, který můžeme mít, a to floating breakfast. Nevím, jestli je to turistická klasika, ale přiznejme si to, vypadá to úplně, ale úplně božsky. Co si budeme snídaně v bazénu, není zase až tak špatný začátek dne. Jako je to super. Je úplně krásný. Naší první dnešní zastávkou je jeden z nejfotogeničtějších vodopádů tady na Bali, Leke Leke. Vodopád je hluboko v džungli, takže cesta sem je skoro stejně hezká jako samostatné místo. I love you like I do. And nobody will treat you, yeah, treat you like I do. Whenever you need me. Po Leke Leke jsme zamířili ještě k vodopádu Gamblang. Ten je výjimečný hlavně svými přírodními infinity pooly s nádherným výhledem do džungle. Bylo to perfektní místo na krátkou zastávku a osvěžení. Tak jo lidi, tímhle končí naše první kapitola na Bali. Ubud nás fakt překvapil. Rýžová pole, chrámy, vodopády a ta energie, tohle místo je úplně jináčí než kdekoliv jinde. Ale s Bali se ještě neloučíme. Naše další zastávka bude Uluwatu. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. A pokud nechcete přijít o další část z Bali, tak určitě nezapomeňte dát subscribe. A my se uvidíme u dalšího vlogu. Bye! Naučíš se? Čau.